Teda dnešní soupeři jsou nastoupeni na hřišti, tedy ještě jednou rychlostní sestavy. Živrovice s číslem 1, Kříž Radek, 3, Martinák Daniel, 4, Martinák Petr, 5, Hertel Josef, 6, Makura Dominik, 7, Šustek Michal, 9, Vosňák Martin, 10, Proházka Martin, 11, Škrobánek Lukáš, 12, Eler Jakub, a číslem 13, Hertel Jakub. Strahovice jsou na hřišti v této sestavě. Číslem 1 Nevřela Jiří, 2 Beneš Petr, 3 Slanina Lukáš, 4 Kubiš Marek, 5 Josefus Jan, 6 Nevřela Miroslav, 8 Kocur Václav, 10 Jašek Michal, 13 Malchárek Michal, 16 Pekárek Ondřej a v čísle 29 Malchárek Jan. Dnešní utkání řídí pan Šimeček Michal, prvním asistentem je pan Orsák Miroslav a druhým asistentem pan Fredrik Adam. Začínají ty stromy vadit trošku. Pojďme!
Všetci na jednej kupě. Co to má být jako? Ty vole, proti sobě vy kokoti. To je svůj svojeho. Poslanina? Tady s těma zelenýma kopečkama. No to je od Lucky Bracha. Co? Fakt? To je od Lucky Bracha? Uh-huh. Ne. Uh-huh. Dobře. Branka Slanina pohnul. Co, jsem mi tu kofolu? Hey!
Ty vole. Dobře. Tady je. Dobře, zada. Jej za ňu! Další. Hej, ven, Honzi. Miro. Haris! Pěkně. Pojď! Vole. Hara, zara, Dončo! Hej! Miro! Pojďme ven za nima! Naopak trošku, jsi zdupal. Erik, ti vezme, Kubo, posuň tady. Dominik, ty půjdeš, kapitáne. Ruky pět. Pojď tady, Dašo, pojďme. Dobře. Pojďme do balonu. Pojď tam, put!
Píska na tu fletnu, nebo co to je? Vůbec netuším, ne? Jo, tam to dětské je. Jo, to je divoké tam. Aha, tam červené. Poňa, střílej to! Perle. Ty vole, ranka se nemůže vykopnout? Pojďme na ruku! Krásná. Vzal ho? A jenom někdo... Pojď tam! Pojď tam! Pejten tam je hustý, ale s tím pupkem. Ty vole. Škoda!
Pětci. Pak valí jak Čo stížame? Zdaje się, że wam dźwignie spadnie. Szlak mu na nogę jest. Co bylo? Andy!
Dobrá, dobrá, dobrá. Pojď, střílejme někdo. Musí být mrzlý a drátlý. Na 20 minut, na které. Co? Prošli, to mají dobře rozebrané. Co střídáme? Co se děje tam asi? Kaj. Dolů. Přibližuješ nebo ne? Hey, get out of here!
Žimravice 1-1. To tam bylo jako. Thank you.
Poprte se. Co? Já nevím. Jedna kurva za druhou. Dva proti sobě, vole. Svoj. Aj. To je to bolko. Hej, to jsem zrovna nestih. Ono se to tam v tom žlutém chumlu ztratilo, to bolko. Komu dal žlutu vůbec? Našemu ne. Co? Tak díváš se nebo se nedíváš? Oni se asi nasrali, začíná se nějak hrát. Dobře! Ty vole! Dobře, šutí, dobře! Vole!
To byla škoda od Michala, no. Čemu jsi zrobil? Díváš se na mě? Ne, jo, ne, nějaké sračky, vole. Jo, jo. Čas se dívat. Co? Mám čas se dívat. Jak ti naši hrajou? Macík ani nestaví nebo co? Co? Jestli Macík ani nestaví jako? Můžeš říct, jak hráli? Hodu, bacha, kladně, kladně! Tak, to je ono! Vada! Nejodnohy, nejodnohy! Tuky podrž to akurát, přesně na hry ještě, jednu si hlasku. Zase měla být zase. Bacha, bacha, bacha na to! Bacha, bacha! Nejodnohy! Pojďme ven! Elsa! Dobře, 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 dobře. No, obíhal z druhé strany, no ježiš. Dotáhni to. Rozhodčí, neběhej. Couvej, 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 jenom, jenom couvej. Jenom couvej, neurážej. Nasled, nasleduješ, nasleduješ. Tady! Tak kusa, dobrá, vysun to až na půlku, až na půlku. Párek v rohlíku, grilovaná klobása, pepinka z masové směsí nebo vepřový hamburger. Hej, tež by teď mohli zrobit co jiného, že? Furt to samé do kolečka. Cigáro, třeba. Furt ty stejné klobásky. Ven, ven! Ven až na půlku, pojď, pojď, ještě můžeš! Ještě můžeš! Dobře, dobře! Dolu, dolu, dolu!
Zuchaňuj ho. Konec tý šášku. Jo. Končil, vyzavr to tam, no. Strahovice dali v bránku 5. minutě, hráči 102. Meteor Strahovice, pak jedné Žimrovice, stav po poločase je 1-1, když je Branky Střelovi v 5. minutě, hráči se mě Beneš Petrovna 1-0 pro domácí a ve 34. minutě srovnává z pokutového kopu hráč číslem 11, Škrobánek, Lukáš na 1-1. Stánku podíte, že je dostání párek v rohlíku. Milovaná kovása, topinka z masovou směsí nebo vepřový hamburger. A ještě technické hlášení, toto utkání sleduje 90 platících diváků. Velké Hrátice, Dolní Moravice 0-0, Uvalno, Komíš 3-1, Velké Hoštice, Bruntálbe 1-3, Město Obrechtice, Otice 0-1, utkání Světlá Hora, Štěpánkovice 1-1 a dopolední utkání dnešní Zlatníky, Kubelna 0-1. Včera se hrali své utkání také naši Bčkaři. Utkání z Prahovice, B z Lužovice 1-1. Váš
Ještě bych chtěl všechny domácí příznivce pozvat na úterý, kdy v 17 hodin proběhne utkání minižáků z Prahovice Rohov. To je takové malé derby minižáků z Prahovice Rohov v úterý 17 hodin. Vládneš jest? Nervus! Jde, Vajno! Vajno!
přijdeme? Jo. No já to spadnu. Přibližujeme. Ty jsi zdal? Pro basku.
Dost mají ty maxi. Myslím si, že právě si chceš. Tak jsem ti řekl, že jsou super v rohu. Jo, a byl to náš míra, nebo to byl balon? A jo. To je moc složité na mne. Teďka by to možná bylo lepší. Co? No, teď už tam není tak hořada, víš co?
Já ti dobře zrobím, mám krizi to stále. Nechápu jednou kolku. Tak je tež kosa, že ti to skladno. Jaj. Tak to si musím smát. Jestli to ti pájecové projedu, tak ti náši vole v tom hokeju, tak. Pěkně, pěkně. Škoda. Bude to tak novou, no to... Co? Ten zoom. Přitlačíš trošku víc a už to je. Je tam? Je to mi jasné, že už střílečka je najděl, jsem viděl. Cheat that.
Utkání Bohuslavice, Chlebičov 2-4. To je bako? Konečný výsledek. To je pajac. To je ta čtvrka vůbec od nás. Čtvrka od nás? Tady ten, co tu právě teď zakopnul. No, nevím. Spamatujte se už! Jasné. Ne! No, počkej! Počkej! Radu! A naraz. Co naraz? Skáče jako semka. Kde se je? Ne, čurba. Už jdem do něho. Petr vepředu. Čo není to, ne? Obrana není? Není. On je fotbalista. Thank you.
sleduješ to? Co? Kdo je kde? Je, kdo je kde? Zbraně. Ne, ale tak vidím ho furt vzadu. Teda aspoň si mi to tak zdá. Myslíš, že mi ne? Jsem rád, že mám tu čapku aspoň. Kurva, tam nic nebylo. Bylo to něco, nebylo, ne? Spadnul sám. Nevím, já to nějak nevidím. Jsem pískal, vole. Peček. Thank you.
Ňumi. To je ňuni. To je ňuine. Ty vole, to jsou teda kopy. Co jsi tam robí, ten pajtaš? Jo, oni to asi ukazují schválně kvůli kamery, že? Ten, kdo střídá. Taky. Ne? Spíš, aby ten hráč viděl. Nebo. Neplatil, že? Je to. Kdyby platil, tak se rozehrává ze středu. Rád bych vás všechny pozval na 28.5., kdy proběhne tady v tomto areálu ukácení máje a tanci i poslechu bude hrát country kapela Karavana. Karavana. 28.5. ukácení máje v tomto areálu hraje country kapela Karavana. Samozřejmě je občerstvení zajištěno. Furt to samé, co tu je, no dobré. Kdy se hrajou své derby minižáci Strahovice Rohov.
od 17 hodin. No kurva, to bude mač. Žáci z Drahovice, Rohe. Rychle, rychle a ty čeká, vole. Pajac. Ne, on je všechny přilákal k sobě, že? Hej, osaď, hej! Tak kdyby ti to neřekl, tak to nevíš. No jo. Co? No tady, nezačíme. Ty jsi něco řekl? Ne, kdyby mu to neřekl, kdo to říkal? Pekar to říkal, ne? To je to samo, ne? Kdo? Kdo tu odčil je? Nic chvíle, nevím, něco mluví, jo. Všichom je znice řekl, ne? No, právě, že Pekar dřív. Rozdávám barvičky, kdybych mohl. Že? Co? Taky bych rozdával barvičky, kdybych mohl. Hmm.
Ten bude potřebovat ochranku, bo on dostane do držky ten rozhodčí. Co ten tam leží, vole? Že je slabší v lítkách, to nikdo neví. Kolik nastavuje nebo co? Petr 1-0, 32. minuta, Petr Tolíkov.